Ahoj, vítá vás Daria. V dnešním díle Pohanského pohledu budu odpovídat na následující otázku. Cituji. Dlouhý čas jsem byl praktikujícím římskokatolíkem. A jak je známo, římskokatolická církev provádí exorcismus. Křesťané věří, že naši pohanští bohové jsou démoni a mohou posednout člověka a manipulovat s ním, a ve většině případů provádí při tomto posednutí exorcismus. A bohové přes osoby promlouvají. Co si o tom myslíte? Je to psychická porucha člověka, nebo se to může stát? Tak, hned na začátek musím říct, že jsem se v životě s žádným posednutým člověkem nesetkala. Ani jsem neslyšela o nikom, kdo by se s ním, nebo neznám nikoho, kdo by se s tím setkal nějak osobně nebo blíž. Takže nemám osobní zkušenost, tudíž se bude jednat pouze o moje spekulace a domněnky. Tak nicméně, myslím si, že posednutí démonem je možné. A nevylučovala bych tu možnost. Myslím si, že to do jisté míry jde. Lze a že se to děje. Nicméně bych neřekla, že to je úplně tak, jak se o tom třeba vypráví nebo mluví. A domnívám se, že ty projevy budou o něco mírnější a méně nápadné a jiné. Podle mého názoru alespoň. A neřekla bych, že se jedná o psychickou poruchu. Já jsem nad tímhletím hodně uvažovala ve chvíli, kdy jsem se sama věnovala studiu psychologie, tak jsem přemýšlela nad tím, zda se jedná skutečně vždycky o psychickou poruchu, nebo zda v tom skutečně nejsou nějaké jiné síly. Protože když se setkáte s případy, kde člověk popisuje, jak mluvil s bytostmi, které tam nikdo jiný neviděl, a jak ty bytosti ho nutily udělat něco, co pak ve finále udělal, tak to nutí k trošičku zamyšlení, jestli skutečně ten člověk byl nemocný, anebo jestli opravdu viděl to, o čem mluví. Takže já bych řekla, že v některých případech se jedná o psychickou poruchu nebo nemoc, a v některých případech ne. Nicméně v momentě, kdy se člověk setká s nějakou takovouhle bytostí, tak to potom u něj psychickou poruchu nebo nemoc spíš vyvolat rozhodně může. Takže je to jedno s druhým jakoby v ruce. Nicméně, abych se vrátila přesně k tomu dotazu. Já bych neřekla, že křesťané, kteří věří na posednutí démonem, si myslí, že lidé posedají, jsou posedáni našimi pohanskými bohy, které oni nazývají démony. To bych úplně netvrdila. Já si myslím, že oni možná mohou označovat naše bohy za určité projevy ďábla, nicméně a vidí v něm třeba skrytě jakoby to uctívání ďábla. Nicméně si nemyslím, že by vyloženě nějakým způsobem pracovali s tím, že pohanští bohové posedají lidi. To si nemyslím. Při tomhletom způsobu posedání, o jakém se tady, nebo posednutí, o jakém je tady řeč, se jedná spíše o posednutí ďáblem, jak by to asi oni nazvali, nebo démonem, to je prostě synonymum v tomhletom případě. Nicméně bych do toho netahala křesťanské bohy. Pohanské bohy. To, že křesťané se dívají na pohanské bohy jako na démonické bytosti, je jedna věc. Ale rozhodně to neznamená, že jimi jsou a že právě oni posedají člověka. Myslím si, že Bůh nebo bohyně, prostě bohové, dokáží skrze člověka promluvit, ale rozhodně ho neposednou. S tím nesouhlasím. Já osobně si myslím, že to nefunguje takhle. Nevidím důvod, proč by to měli udělat. Takže pakliže bohové promlouvají skrze člověka, je to jedna věc. Ale není to posednutí jimi. V momentě, kdy je člověk posednutý, řekněme, ďáblem nebo démonem, nebo jakkoliv bychom to nazvali, tak je to úplně něco jiného, než pokud z něj promlouvá Bůh, ať už jakýkoliv.
Takže to bych oddělovala a rozhodně bych to neházela já osobně do jednoho pytle. A když bych se ještě měla vrátit k tomu samotnému posednutí ďáblem nebo démonem, tak já si do jisté míry myslím, že je možné být posednutý nějakou takovouhle negativní energií nebo zlou energií. Nicméně bych neřekla, že je možné být posednutý ďáblem, jelikož já třeba osobně na ďábla nevěřím. Takže jsem ochotná připustit pouze ten fakt, že člověk, který v něj věří, v něj může být posednut. Nebo jim může být posednut. A člověk, který v něj nevěří, tak ten prostě ho ve svém světě vůbec nemá. Takhle bych to asi viděla já. Já si myslím, že každý z nás má do jisté míry svůj vlastní vesmír a v něm vlastní pravidla. V momentě, kdy je někdo pohan, tak pro něj platí pohanská pravidla. A v momentě, kdy je někdo křesťan, tak pro něj platí křesťanská pravidla. A je dost možné, že se tam potom projevují i určité démonické síly, které se ho snaží nějak jakoby třeba zlákat někam. Ale to už potom záleží na tom, jakou cestou ten člověk jde. Já si prostě myslím, že to funguje takhle. Každý z nás žije v trošičku jiném světě, byť jsme všichni v tom jednom. A tak tyhle ty věci jsou pro každého z nás vlastně jiné. Takže já posednutí démonem nevylučuju, ale jak říkám, nemám s tím žádné zkušenosti a neděje se to rozhodně denně nebo tak často, jak by se mohlo zdát. To si alespoň já myslím. Takže víc k tomu asi tak nějak nedokážu říct, jak už jsem zmiňovala, je to prostě všechno moje spekulace, moje domněnky, můj názor. Jsem zvědavá, jak budou odpovídat moji kolegové, děkuji za dotaz a budu se těšit u dalšího dílu Pohanského pohledu. Mějte se hezky. Ahoj!